Pomsta. Tak schválně, kolik máte v peněžence? Chybí vám nějaký prachy, nebo jste někomu něco půjčili? Renata, jo? Renato, ahoj, jak to bylo? Ahoj, Láďo. Ahoj, ahoj. Prostě jenom z principu, že pořádek fakt dělá, přátelé. Práci, dělala tam kolegyně, který jsem půjčila prachy, do dneška ty peníze nevidím a prostě už jenom z principu jít si dát lekci tomu, že se to prostě nedělá a to uděláš někomu. Tak já nevím, jak si s tím poradíš, jestli třeba nějakého exekutora prostě na něj jakože zavoláš nebo něco. Dobře. Prostě, aby si to pěkně sežrala i s rukama. Jasně, tak já to zkusím buď na telefonu, ano? Ano. No? No, dobrý den. Prosím vás, mluvím s paní Ivanou Sikovou. Ano? No, tak ještě jednou dobrý den. U telefonu soudní exekutor Martin Hánek. Já vůbec nechápu, proč mi voláte. Já vám to rád vysvětlím, jo. Poslouchejte mě. Podívejte se, kdy jste spolupracovala na jednom pracovišti s jistou paní Renatou? Je to tak? Ano. No, tak poslouchejte mě. Paní na vás uvalila exekuci. Cože? No. Počkejte moment, to fakt nechápu, proč. Ne, poslouchejte mě, zmiňovaná vám půjčila jistý obnos, který jste jí nevrátila. Cože? Jo. Víte, co byste s tím někam... Ne, poslouchejte mě, vydržte. Potom celková částka na konci měsíce nebude už 400 korun, ale 8400. Prosím. No ano. To ty asi ze mě děláte trochu srandu, ne? Ty jste říkala 400, no, teď teda 8. Poslouchejte mě, to jsou náklady spojené s exekucí. To si děláte ze mě srandu? Ne, já vám to rád vysvětlím. Poslouchejte, tak počítejte se mnou. Rád vám to řeknu, ať se v tom vyznáte. Je to jedno. Poslouchejte mě, údajně dlužíte 400 korun, údajně, ano? Odměna exekutora, jenom za to, že se o to musím celý postarat, je 3000 korun, ano? Ale tak se o to nestarejte. Ne, poslouchejte mě, já musím. Byla podána exekuce. Poslouchejte mě dál. Paušální náhrady věcných nákladů exekuce jsou ve výši 3,5 tisíce korun. A k tomu všemu ještě se musí připočítat 19% DPH. Takže dohromady 8400. Ty kráva, to si asi ze mě děláte trochu prdel, ne? Ne, vážně, poslouchejte mě. Vaše neznalost zákona vás ale v tomto případě vůbec neumlouvá. Víte co, vy už taky držte hubu. Jo, já jí maximálně zaplatím ty 4 kila a ty narvu do kstánu, krávy blbý. A tady to teda fakt na mě neskoušejte, ať vás ani nenapadne s něčím takovýmhle na mě chodit, to ani náhodou. Pomsta je sladká. Tady mě máš? Tady jsem? Tak do mě. Cože, to jsi ty, Renato? No, to jsem já, Ivano. Ticho, co tohle je za blbosti to s tou exekucí, ty jsi se asi zbláznila, ne? Já srandu ne, že já jsem se zbláznila, ty mi tady vysíš prachy. Že pár stovek a ty z toho děláš takovýhle divadla. Ale 4 kila jsou 4 kila, jako mě to nezajímá, jak chci. No jasně, víš co, nic ti nedám. A zkus si někoho poslat s nějakýma 8000. To je přesně vidět, to co říkali ženský v práci, svině si. Já ženský byla, ty to dovoluje, pak že jo. No tak normálně, tak si pro to přijď si pro to a já ti to vyplatím, to si moc že, ráda. Tu exekucí si dám, to si no jasně, já ti to dám i s úrokama, DPH, to víš, že jo, ty náno blbá. No jasně, počkej ty, fakt že jo, já ti dám takový kapky, počkej, ty ještě budeš brče naposled. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.